Dobrý den, dámy a pánové. Dnešním hostem na Standa Show je Josef Trojan, český herec. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj, Stando, děkuji za pozvání a zdravím diváky. Hele, já jenom tak koukám tady rychle do chatu. A někdo se tady ptá, co máš společného s crypto. Nevím, proč se Barbora ptá. Máš, máš, bitcoiny? Ty krásu, nemám. nemám. <laughs> Nebo nevím o tom aspoň. Jestli třeba Barbora ví, že mám nějaký bitcoiny, tak ať mi o tom napíše a já si je rád vyberu. <laughs> Ale nemám. Ale je to zajímavá věc, určitě. A ani teďka tě nechytla ta horečka, jako jak všichni teďka řeší bitcoiny? No, Nechodlo. chytla samozřejmě, to je Díval jasný. ses no. na cenu a jako přemýšlel si nad tím, spekulovat. Určitě, určitě. A hlavně mám pár kamarádů, kteří si ze strany koupili pár let zpátky třeba čtyři bitcoiny. Mm -hmm. A celou dobu je měli. A teď. Ano. Každý má takový kamarády. Přesně tak. Ale když nejsou moc takový kamarádi. A teď... <laughs> <laughs> teď už jsou za kopečkama, no. ano. Já a tebe netrápla palec jako na peněžence nějaký, že, že by si tam něco přihodil? <laughs> uh, ne, protože já jsem, nechci říct finančně negramotný, byť možná trošku jsem, ale jako zajímat se o finanční trendy nebo o trendy třeba v, v, investorský nějaký, jde úplně mimo mě, já jsem v tom úplně levej. Uhum. Vím, že budu muset začít, protože ona to prostě vůbec není jako věc na škodu, se zajímat o in, investování a o nějaký, dejme tomu třeba pasivní příjem nebo o o něco vlastně, o to se úplně nemusí starat a stačí jenom, abys to pochopil v té hlavě, jak to funguje ta věc. Ale, ale, jak říkám, jsem úplný hovado na finance, takže, takže fakt to by byla katastrofa, no, kdybych se do toho pustil teď s tím mindsetem a s tím vědomím, co mám. No jasně, ale ty mi nepřipadáš jako člověk, kterého by lákal pasivní příjem, teda upřímně. Uh, to vlastně mi možná trošku imponuje, protože uh, se mi takový lidi, lidi, jako z podstaty třeba líbí, který tolik jako nelpí na tom, aby měli nějaký pasivní příjem nebo aby měli hodně peněz, Aha. ale čím dál tím víc si uvědomuji, jak ta herecká profese obecně umění, to je neuvěřitelně vratká profese, ať už co se příležitosti týče, tak co se finančního ohodnocení týče. Moc lidí to neví, spoustu lidí má herce za prcháč, ale ono to tak vůbec není. To jsou lidi, kteří většinou, většina herců, ne ty obrovský jména, které vydáme, ale který jí chleba a pijou vodu v podstatě, když to řeknu Aha. přehnaně. Takže čím dál tím víc začínám myslet na to, jak si vybudovat, ale to je v okruhu 10-20 let třeba nějaký pasivní příjem, abych pak hmm. nemusel do 80 prostě hrát na dřen divadlo. To bych fakt nechtěl asi. No a zase to je výhoda herců, že můžete hrát i v důchodu. To je velká pravda. Jako, víš? To je velká pravda. Je to že tak? Je málo zaměstnání, jako třeba horník v důchodu být nemůže, že? Ne, ne. Takže to je ne. jako velká výhoda. Určitě. A no, ty si v různých rozhovorech uh, říkáš, jak to bylo? Že dokud neplatíš složenky, mm -hmm. tak nemusíš spoustu věcí řešit. Mm -hmm. A že si vlastně užíváš teďka to v období, mm -hmm. kdy se tě to netýká. A tak myslím, že toto s tím souvisí, že to ten investiční a různé finanční věci. A kdy myslíš, že to v období jako přejde? No, až přestane ta, slo až přestane, přestane ta složenka na stole, ale spíš než složenka, až, až budu mít rodinu, doufám, že mít rodinu bu budu mít, tak, tak až budu mít rodinu a No a až skončí tahle stav, vlastně nekonečná puberta, nebo, nebo nevím, nevím, co to je, ale, ale období nějaký nekontrolovatelné svobody, kdy vlastně si opravdu můžu dělat v podstatě, co chci, mm -hmm. Pro, profesně, ne lidsky samozřejmě, ale profesně a no, tak, mm -hmm. tak asi v ten moment to nějak vyplave na povrch, myslím si, že mi to dá uh, dost jasně najevo, že už to přišlo. No ale na druhou stranu, dočetl jsem se, že ty jsi vlastně v těchhle z těch uvozovkách standardních pracích, ty mm -hmm. jsi v některých byl, že dělal jsi na recepci, jsem, jsem slyšel. A tam si těch 8 hodin ale jako seděl, ne? Tam jsem seděl dokonce 12, jestli si no. jsi správně, to byly 12. Tam jsem seděl. No. Tam A co, co dobrý? Nebo jako? skvělý, skvělý. Práce na recepci je, uh, obrovská, bojí to tak třeba nemusí znít, ale když člověk na tím chvilku bude přemýšlet, tak je to fakt velká životní zkušenost na té recepci má člověk hrozně jako unikátní vztah s těma lidma, nebo ten mezilidský vztah, protože on se vlastně uh, vztahuje na 15 minut, kdy ty je ubytuješ a na 15 minut, kdy je vlastně odubytuješ. ubytuješ Aha. A ty si přirozeně jako člověk na ty lidi vytváříš nějaký názor. A je zajímavý právě na bázi tohohle situačního potkání vlastně si třeba pak jako rozřadit, jaká, gener, jaká země nebo jaký světadíl se třeba zajímá o jaký věci jako na tom ubytování nebo na tom procesu toho ubytování a to pak následně dokáže docela hodně říct. Jo. Takže kde bych dal příklad, tak třeba Rusové a Číňani měli velkou tendenci, třeba když jsem zadával platby, tak měli velkou tendenci si až skoro jako pokládat hlavu za moje rameno a kontrolovat úplně všechno. Rusové a čínění. Rusové a to byli hodně. Asi mají zkušenosti. Asi mají zkušenosti. <laughs> asi mají zkušenosti. A, a, pak šli na pokoj a tam už šli s papírem, kde si, dělali inventuru, vlastně, co všechno tam je a co všechno tam není, kdyby náhodou třeba bychom je chtěli jako nařknout z toho, že něco ukradli nebo zničili. Aha. Tak je to chytrý určitě, ale je to taky trošku šílený. Aha, to je hustý. No, ty o tomhle si mluvil v jednom rozhovoru a mě tam zaujalo, že jsi řekl hlášku, že lidi jsou spíše debilní než v pohodě. <laughs> a že se spotkával více s těma debilníma lidma než v pohodě. Uh -huh. Tak jako jak si to myslel, že jsou lidi debilní. <laughs> <laughs> Ono to je jako paré pade, pade. protože z 50%, když člověk řekne tohle tvrzení, tak z 50% je on sám debilní a z 50% on ty lidi tak vidí. Jako. A teď, kde je ta pravda? Taková to je ne... diplomatická odpověď? Je to diplomatická odpověď, no tak já to řeknu nějak napřímo. teda. Uh, no, já mám nějakou představu, možná naivní, ale přesto mám, o tom, jak by se člověk měl chovat. Uh, kor třeba na té recepci nebo obecně, jak bychom se k sobě měli chovat, kor když se třeba neznáme jako nějaká elementární slušnost, zdvořilost, pokora třeba. A, a s tímhle já jsem se, nechci říkat, že nesetkával, ale kdybych to měl dát do procent, tak třeba 60% lidí vlastně nemělo z mého hlediska takovou jako třeba úctu nebo, nebo, slušnost prostě, takové, ale fakt jako říkám, elementární, já nechci po někom, aby, aby chodil v bílých rukavičkách, to jako ani náhodou, mm -hmm. ani se mi to nelíbí, ale, ale, vy jako ten recepční vlastně, kdy opravdu jste ta spojka, na který on je závislý a vy vlastně na něm, tak tam opravdu pocítíte úplně jako, jakoukoliv nianci, co se chování týče a říkám, že z menší většiny, jsem se setkal spíš, spíš s, s lidmi, kteří se v určitém aspektu chovali třeba debilně, což ale neznamená, že jsou to debilní lidi, rozhodně to vůbec ne. A znova opaku, možná jsem byl debilní a kdo ví. <laughs> Takže jako spíš nevychovaní lidé. Jo? Možná jako spíš nevycho... va Vadí tě, když je někdo nevychovaný, když nemá nějaké uh, základy slušného chování, neumí poděkovat, mm. pozdravit, mm. říct prosím mm. a tak dále. To mi vadí. Hele, na té recepci stalo se ti někdy, že tě třeba někdo jako poznal, nebo že, hmm. jo, jo, a tak to se asi potom chovali slušně, ne? <laughs> <laughs> to se chovali uh, určitě slušně, zajímavě spíš asi bych řekl, že přece jenom, to se mi stává běžně, já, to byla nejenom recept, recepce, pizzu jsem rozvážel, ve sklárně jsem pracoval a vždycky vlastně, když někam přijdu pracovat, tak uh, se lidi tváří, jako co tam děláš, že ty musíš mít miliony na účtě a, a šaškuješ si někde prostě před kamerou, tak co vlastně jdeš pracovat do normální práce. Jako. Takže i tady na té recepci samozřejmě byli překvapený a trošku jako zjančený z toho, co tam vlastně dělám a proč mm -hmm. se tam odstnul, jestli um, ze mě vyprchal nějaký minimální herecký úm, um, který v sobě mám, uh, tak ne, tak prostě uh, nechci hrát v ordinaci tak pracuju mimo. Jo, takhle. A to se tě ještě zeptám, proč nechceš hrát v ordinaci? Já mm -hmm. to rád odpovím. V ordinace přijde super, teda. Tak? Možná protože na to nemám. Na to hrát v ordinaci? No, jasně. A pravo, že to je... Hejenský, protože to, to jako je super standard, teď to řekl. Já jsem s tam ještě, já si musím odžít něco, abych se mohl dostat do ordinace. Ty si to děláš teďka s Jasně. A to, dobře, tak proč nechceš hrát v ordinaci? Jako, co ti... Co ti co tě na tom neimponuje? Mě na tom neimponuje, mě vlastně nechci jako hejtit ordinaci nějakým způsobem. Já jenom mě vadí přehršel seriálu typu ordinace, protože my máme nějakýho českého diváka, nějaký prototyp českého diváka. Teď se nebavím o, o, naší sociální bublině v Praze třeba, nebo v Brně, nebo v Olomouci, ale, ale bavím se prostě o, o většině těch lidí. Mm -hmm. A ten prototyp českého diváka momentálně vypadá tak, že přijdou po hodinové práci, jsou vyčerpaní, což chápu. Nemají prostě kapacitu a tak si sednou a koukají se na ordinaci. Ordinace je seriál, který je na odlehčení, ale nemá žádný přesah. Nikdy v ničem. Prostě nemá. Jako. Uh, ordinace se točí dva dny. Jeden díl. Hmm. Dva až třeba pět dní maximálně. V tom, a, a, scénáře se samozřejmě píšou jako týden co týden. Do toho člověk nemá šanci dostat jako opravdový životní přesah. To prostě nejde. Jako to by musel být stroj, aby se tohle dalo, dalo uskutečnit. Teď máme ordinaci, teď máme prostě vše, všechny, v podstatě skoro všechny seriály na nově a na primě. A teď najednou to jako zabalí toho, toho diváka jako z každé strany. Pondělí je tohle, úterý je tohle, středa je tohle, čtvrtek je tohle a on vlastně se z toho nemůže dostat. A nemůže už se dostat k těm kvalitnějším věcem, které třeba taky nejsou. Jako já nechci po aby se koukal na nějaký čtyřhodinové artovky, kde prostě tři hodiny z toho tam koukáme jako na, na, babičku, jak chodí po zahradě tam a zpátky a říká, říkáme to umění. To vůbec nechci, ale jenom chci, aby se lidi koukali na něco, do čeho někdo investoval hodně moc energie, úsilí a času a svého umu, aby mm. tomu dal ten přesah, který nemá pro sebe, ale má ho pro ty lidi. Mm. Jaký je tvůj oblíbený americký Sitcom? Ty krásný Sitcom a uh... nějaký klasický. Já mám rád teorii Velkého třesku docela. Výborně. No. A teorie velkého třesku má nějaký přesah? Nemá, nemá. Ale tam jde o to, že já se bavím o prototypu českého diváka. To je, to je důležité. Prototyp amerického diváka vlastně nevím úplně, jak vypadá, ale vzhledem k tomu, že Amerika produkuje celou řadu neuvěřitelně kvalitních filmů, ať už uh, nízkorozpočtových nebo vysokorozpočtových, tak tam uh, je velká možnost vlastně se na tyhle ty filmy a seriály podívat. A je to docela mm -hmm. dobře jako vy, vyvážený. Mají to v Ameru mají to v Anglii, ve Francii už to jde spíš do těch artovek, ale v Anglii a v, a v Americe tohle to docela mají, kdy vlastně ten člověk má na výběr a je naučený hlavně. Oni v té Americe jsou prostě naučený koukat se uh, na dobrý filmy. Protože uhum. prostě tam se ty dobrý filmy točí, i dobrý seriály, i dobrý sitcomy. Jo, takže to by nejde jako o to, že by ti vadil ten samotný formát těch nekonečných seriálů. Ne. To by jenom vadí, že český divák kouká uh, z většiny v průměru. Ano. A aby jsme tady nepaušalizovali. Tak. tak. kouká uh, jenom na to to. a Přesně nepodívá tak. se na nic jiného. Přesně tak. No a čím to je? Eh, rozhodně to není chyba těch diváků. Eh, ona je to taková dokonalá kombinace. Povedlo se nám to eh, v, 60, v 50., v 60., v 70. letech novou filmovou vlnou, kdy jsme tady měli eh, celou řadu jako skvělých režisérů počínaje Formanem přes Menzeláš, třeba po a mohl bych pokračovat. A tam se prostě stalo, že v, v tom komunismu, v té době toho nevkusu a jako kulturní devastace se prostě zrodila filmová vlna. Uh -huh která byla obrovsky diskantní, protože to bylo úplně něco jiného, než se točilo ve 30. letech. To byly opravdu jako filmy, jako filmy prostě. A jaký, jaký myslíš konkrétně třeba? A teď nevím, jaký myslíš, jako... Jaký konkrétní filmy myslíš? Jako z těch 30. nebo z těch 60. z té vlny. O, z 60. Uh, ježiš, Mare, uh, uh, oslavnosti a hostech třeba uh -huh. nebo uh, Markéta Lazarová, nebo Spalovač mrtvol. Uh, Uh, ucho, uh -huh. uh, už zase skáču přes kaluže a mohl bych jet, prostě mohl bych jet hrozně dlouho. Ale tam jde o to, že ty filmaři si řekli, protože vždycky, když je nějaká nová vlna filmová, tak musí přijít někdo, kdo to rozbije. Uh, oni to teda rozbili a udělali něco riskantního, že začnou točit třeba vizuálně zajímavější a obsahově složitější filmy. A začali vlastně toho diváka přeučovat. A pak je na tom divákovi, jestli on si to vlastně osvojí, jestli se mu to líbí, anebo jestli to prostě pošle do kytek, což je jeho svatý právo. A to je právě skvělý jako na tom umění, že my těm divákům něco dáme a oni buď to můžou říct, jo, tohle je super, pokračujte, budujte, obnovujte to, anebo ne, prostě dejte nám to, na co jsme zvyklí. A teď by se mělo stát, dle mýho, v éře, e kdy každá česká komedie vlastně má ne každá, to bych nebyl zase takhle drakonický, ale spoustu českých komedií uh, se vlastně točí na um, velmi podobným principu. Uh, většina z nich má prostě v, v názvu muž, ženská. Hmm. Takových filmů bychom tady spolu dali za minutu 20 dohromady za posledních 10 let. Třeba. Většina z nich se točí na základním sexismu. Přesně tak. Přesně tak. Většina z nich se točí na základním sexismu. No a my teď v tenhle moment, fakt jako dle mýho filmarsky velmi nepotentní moment, bychom měli my jako filmaři, ať už mladý nebo starý, to je úplně jedno, uh, říct tomuhle stop a zkusit tomu divákovi v nějaký větší míře nabídnout něco jiného já, ne, já nemám tu kapacitu intelektuální na to, abych přesně dokázal pojmenovat, co to je. Jenom cítím prostě ně, nějaké pocity v sobě. A my bychom měli tomu divákovi nabídnout něco jiného A jestli... Třeba to nevíde na poprvé, a třeba to vyjde na podruhé. A je na něm, jak už jsem říkal, jestli to přijme, nebo jestli prostě bude chtít ženskou na vrcholu pořád. Ještě se zkusím vrátit 20 let nazpět. Přijde mi, že na začátku 20. let tady vznikla nějaká vlna filmu. A ta ti přijde, jako že už se vyčerpala, že to už se vyčerpalo, a teďka jsme se zase dostali do nějaké doby ledové, kde nevznikají věci. Jo. Hmm. A teďka vlastně je otázka, uh, protože ty jsi zmínil tady ty filmy Ženy, kde si a muži, taky kde si mm -hmm. a tak dále. A oni ale asi odpovídají na právě uh, společenskou poptávku toho, na co chodí lidé do kina. A moje hypotéza je, že dnešní divák, a to možná už vidět líp, pak já, že divák, který dneska chodí do kina a platí ty největší, jako nejvíc lístků za největší mm -hmm. sledovanost, tak bývají prostě lidé 40, 50 plus mm -hmm. a často, no 40, plus, mm -hmm. tak se pro ně točí prostě tyhle filmy. Ano. Takže jestli to vlastně ve výsledku není ten komerční tlak, který tohle to způsobuje. Určitě. A na tom se vlastně podílí jak ty tvůrci, tak ty diváci. Ty tvůrci tím, že to vytvoří a ty diváci tím, že to potvrdí. Aha. Proto vlastně mi přijde hrozně skvělý, že to nezávisí jenom na nás nebo jenom na vás, na divácích. A že to je prostě, že to musí být ta dokonalá souhra, a která se buď povede nebo ne. A to je prostě risk. A to, umění je jeden velký risk a v tom si myslím, že to ty umělce baví, když jsou uh. ochotní riskovat teda. Uh -huh. No a na druhou stranu, ale vlastně máme tady, jak se ten fond jmenuje? Fond české kinematografie, uh -huh. který vlastně dotuje vznik filmů. Uh -huh. A tak čím to je, že i přes tohle, to, že tady máme dotované filmy, které by měly mít nějakou kvalitu, uh -huh. taky ve výsledku nemáme? Uh průměrný český film dostane od státního fondu, když už se tam dostane teda do toho výběrového řízení, tak od 3 do 20, no do 20, už ještě, od 3 do 15 milionů korun. Což na film, já, já jsem teda zastance toho názoru, že můžete natočit geniální film, který může vyhrávat zahraniční festivaly za půl mega. Hmm. ale ale na to potřebujete prostě mít něco v sobě jako opravdu a to je výjimečný případ lidský kapitál přesně tak přesně tak a za 15 milionů nemá šanci natočit film, který by třeba zaujal právě tyhle ty hltače těch ženských a mužských prostě uh, českých komediích. a uh, Aby to bylo vizuálně zajímavý, aby se to třeba dokázalo aspoň na té vizuální a třeba trošku na hereckých a obsahový úrovni dorovnat těm Netflixovým filmům nebo filmům z HBO, uh, tak to prostě nestačí těch 15 mega. Takže pak prostě musí schánět uh, peníze jinde. A pak, když se to podaří, když natočíš obsahově, herecky, vizuálně zajímavý film, dám příklad na barvený ptáče, bum, tak uh -huh. to děláš 12 let. Uh -huh. A nebo můžu dát příklady jiných filmů, a tam to třeba nebylo 12 let, ale třeba 4-5 let, a to je se jako sakra dlouhá doba. A to je doba, kdy vlastně samozřejmě řešíš nějakou obsahovou věc, pořád to přetváříš ten film a dodáváš tomu nějaký nový, nový objevený kvality. Ale zároveň celou tu dobu vlastně scháníš peníze od nějakých soukromých uh, sponzorů třeba, uh -huh. kterým většinou pak uh, to musíš vrátit, když to není prostě dar. Takže je to potom kompromis mezi tou komercí uh -huh. a tou nějakou kvalitou. Přesně. No hele, tak jako držím palce. <laughs> <laughs> budem, budem potřebovat, děkuju. D držím ti palce. A je to velký úkol teda. A... Nevím, do jaké míry uh, funguje ta tvoje teorie, že můžeš tu společnost naučit, protože mm. já myslím, že je to naopak, mm. že ta společnost nějaká je, takže mm. musíš doufat v to, že česká společnost se prostě vyvine nějakým směrem, nebo že uh, lidé, jako plus minus naší generace, mm. tak začnou chodit do toho kina. Mm. Což je otázka vzhledem k tomu, že máme dneska Netflixy a HBO Go a podobně. Je to velká otázka, čím dál tím větší a čím dál tím je víc na, na stole. Ale já nějak jako věřím, že to plátno je takový zážitek, že i z, jako ty lidi, když jdou do toho kina, tak ví, proč jdou do toho kina, a ví, proč jdou na to plátno. Že to je pocit, že to je potřeba, která podle mě jako nikdy nevymizí protože kdyby vymizela, tak najednou v tom moderním světě, kde je všechno úplně jako šílený a propracovaný a monitory a displeje a všechno prostě začíná být lepší, tak by přece bylo hrozně divný, že nemůžeme si zajít do nějaký budky, jako kde nám pustí na prostě 20x10 metrů jako plátně film, že jo? Takže já si myslím, že ta, tahle ta potřeba těch kin jako nevymizí, ale určitě si myslím, že se to zredukuje, za to jsem schopný dát jako ruku mm. do hodně skoro. Kdy jsi byl na v kině? No, před koronakrizí, no. nebo před tou, no vlastně, před, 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 v, po zimě vlastně. No a ty říkáš, že že kino, jako, že ten zážitek, no ten tam je, ale já ho vidím, že to jde trošku jiným směrem. Máš IMAXy a 3Dčka a teďka součástí toho kina je ten zážitek toho popcornu, nebo zající na Toto. Že vlastně to zážitkování toho kina, mně připadá, že spočívá vlastně ve ještě větší komerci. <laughs> Když se bavíme o komerčních uh, multiplexech, tak jo, jo, tak to je jasný. Mm. No, ale zase taky, ono stačí se trošku rozlínout po tom kině a polovina lidí prostě um, si jede popcorn a pak jde do KFCčka třeba nebo whatever. A polovina lidí uh, prostě přijde, protože třeba nemá ráda jako um, artový menší kina a prostě má ráda ty multiplexy a ty tam jdou normálně, jako ty, ty v podstatě vypadají úplně stejně, jak ten divák těch menších kin, prostě mm. jdou, podívají se na film, popřemýšlí se o tom a jdou spát. A ještě říkám, why not both? Protože a, jako zajít si na nějaký nový Avengers, mm -hmm. nový Star Wars, mm -hmm. do artového kina, mě Vůbec. přijde jako zbytečný. To je fakt, to, je bizár, <laughs> to je bizár, úplně. No to potřebuješ mít uh, úplně jiný ten setup. No jasně. Tyhle a hlavně ten popcorn v té ruce. <laughs> to je jako, uh, Takže si to umíš užít jako vlastně no jasně. tady tohle. No jasně. Já jako vůbec nemám nic proti, proti uh, multiplexům a proti popcornu v klině. Asi by mě teda trošku sralo, kdybych šel na artový film, který třeba není tak hlasitý a, a fakt bych ho chtěl poslouchat a vžít se do toho a polovina sálu by tam jako um, si dávala popcorn. Možná já. to je důvod, proč snad možná výmal lucerny nebo světlo, z teď si nejsem jistý, ale možná no těle těch kin, tak tam ty popcorny nejsou. Uh -huh. A ty, když koukáš sám na sebe v kině, tak jaký je to pocit, když jsi tam takhle z Bobrovské, 30-metrový, teď ještě velký detail. No je Jak užíváš si to? Je to bída, stand <laughs> Je to fakt bída. Uh, já. Já jsem z podstaty věci dost stydlivý člověk. A když, když stydím se před lidma, což je většina herců, což je zajímavý paradox toho herectví, vlastně. Ale možná právě proto jsme si dali na to herectví, abychom se aspoň v té roli stydět nemuseli. Že ale, se tím vytvoříš masku, jako. Tak. A můžeš se chovat v vozovkách přirozeně v rámci té role. Přesně jsem tak. To je dobrá hypotéza. Přesně ale. tak. Ale když umístíš stydlivého člověka na obrovský plátno před. 300 lidí. Uf, to je na rychlou, jako. Nebo, nebo na lano. <laughs> ne, ne je, není, mi to, není mi to rozhodně, je mi to rozhodně víc nepříjemný, než příjemný, ale už se pomalinkou dostávám, nevím, jako určitě se tam nedostanu většinově do tohohle stádia, ale trošku se dostávám do nějakého stádia, kdy jsem třeba schopný si říct, jo, tohle se mi povedlo. Což uhum. třeba před dvouma rokama bylo nemyslitelný, absolutně. To bylo protrpený, propocený a pak propitý. <laughs> ne. Uh, no ty si, to asi určitě bychom měli zmínit, že vlastně uh, si hrál ve snímku Šarlatána, uh, kde si hrál mladší verzi role, kterou hrál vlastně tvůj táta, a tvůj táta za to získal českého lva. Ano. Teďka myslím před nedávno, před měsícem, měsíce půl. Měsíce půl. půl. No. Jsem zjistil, že to jsi byl nominovaný. Vlastně taky. <laughs> Nemrzelo tě to, jako že máte doma jenom jednoho lva, ne dva. Neříkal jsi, že by to bylo dobrý? Říkal jsem si, že by to bylo dobrý. <laughs> to, to, jsem si říkal, že by to bylo dobrý. koreště, jako ještě, když Člověk 11 let vrcholově sportuje a zvyklý na to, že se za, za nějaký výkon dostane medaile. A když se nedostane, tak je to velká trýzeň. Ale umění prostě není sport a umění uh, se nejde na medaile, díky bohu. A mrzelo mě to, ale já jsem věděl, já jsem viděl všechny ty výkony těch vedlejších herců a uh, věděl jsem, že tím. Uh, mým, mým hereckým projevem se zatím nemůžu rovnat tomu komplexnějšímu hereckému projevu mých uh, třeba starších kolegů. A jakože když jsi ten film viděl, tak by si některé věci zahrál jinak? Vidíš to vždycky, tam? Vždycky, vždycky. Mm, to si myslím, že už, že už týden, dva třeba aniž bys to věděl a jenom nad tím přemýšlíš a třeba si tu repliku zapakuješ ve sprše, nebo když kadíš a najednou si řekneš, ty kráso, tak takhle, kdybych to tam poslal, tak by to možná cinklo ten lev. Jo, takhle. Ale, ale, ale ne, ne. No, jako, jako, říkám si tohle, to je taková utopie. To, tomu se člověk musí trošku bránit, protože co bylo, bylo. Mhm, uh A, -huh. uh, no, chtěl jsem se zeptat, jak to to, jak ty jako introvert, tak zvládáš tyhle ty hromadné akce. Jako typu Český lvy, nebo já nevím, různý tady slavnostní premiéry a podobné srandy. Jako seš tím v pohodě? Užiješ si to? Ne, ne, nejsem s ním v pohodě a neužiju si to, ale zase na druhou stranu netrpím, jako přece jenom člověk zase musí být trošku normální nebo se snažit být trošku normální a pořád si vlastně uvědomovat, no tak jsem na, na českým mluvu, jsou tady nějaký lidi, ale nikdo mě tady nemlátí, nikdo na mě nenadává, nikdo na mě nekřičí, všechno je vlastně v pohodě a je to jenom tvůj osobní problém s tím, že máš, že ti nesedí, když jsou kolem tebe. Mraky lidí, a když se hodně mluví, a mm. jako co se těch small talků týče, tak. To zvládáš? To nezvládám právě. Mm. Ale na druhou stranu lidi mi říkají, že zvládám, ale já si myslím, že ne. Jo, jo, mám to podobně, no. no to, to je to divný, jako za první lidi říkají, že si neumí představit, že jsem introvert a že se stydím, a za druhý lidi říkají, že zvládám jako small a seznamování s novýma lidma. Ale mezi tím vevnitř, jako tam je bitva na bílý hoře, jako, ale jako trojnásobná. Takže je to zvláštní, no, že to ve výsledku vyleze nějak, jako, že je to nepoleká ven. Ne nejseš ten typ člověka, co si užije, když je s někým vede tři patra ve výtahu. No, to dá no. Jasně, jo. No. Takže se vždycky jako přepneš nějak a Přepnu. zvládneš to v rámci no. povinnosti, ale neužíváš si ne. to. Ale o to je Vž to je právě, to je, to je přesně, jak jste řekl, no, přepneš se. A o to je to víc, víc vyčerpávající, protože to nejde přirozeně v ten moment. Nemůžeš být uvolněný a přemýšlíš pod tlakem hrozně, abys neřekl nějakou kravinu, aby všechno vlastně hrozně sedělo, aby to bylo fajn prostě, takže aby ve výsledku tam pak jako odcházím, jak prostě po 90 minutovým fotbale. <laughs> Hele, ale když jsi říkal, že herci jsou takhle jako introvertní, tak to znamená, že vy tam všichni na těch českých lvech sedíte v tom publiku a vlastně nikdo z vás si to neužívá. <laughs> ne, to je, to je, to je právě ten největší bizar, vlastně, no, je, myslím si, že vy jako je spousta herců extrovertů, jako brutálních a myslím si, že klidně je to pade na pade, jako, ale už yeah. jenom těch 50% jako stydlivých herců mi říká, že to je vlastně hrozně divný. Když se strašně stydíš být jako s jedním člověkem ve výtahu, tak jak pak máš hrát prostě před 400 lidma jako divadelní představení dvě a půl hodiny. Mm. Ale jo, no, myslím si, že spousta herců uh, si to neužívá tyhle ty akce a to nevím, to nemám odpozorovaný, to vím jako fakticky, fakticky jo, od nich a to je, právě, to je právě docela prdel, vlastně, nad tím přemýšlet a třeba v jeden moment se jako pozastavit nad tím, ty my tady vlastně všichni teď nedeme takový vnitřní boxerský zápas, jako a všichni vnitřně trpíme, ale přitom vlastně, když by přišla třetí osoba, tak by řekla, ty ty se baví strašně. Přirozeně prostě, jsou vtipní, jako ty My tam všichni hrajete vlastně. My tam, tam my, všichni, přesně, ale půlka z vás tam hraje. Půlka z nás tam hraje, mm -hmm. což je šílený, teda. A většinou nechci říkat, že na českých lovech jsou dobrý herci, ale, ale vyskytují se dobrý herci, takže člověk vůbec neví, vlastně. Vůbec neví, jestli trpí. Kdyby, možná kdyby nehráli a kdybychom prostě všichni trpěli očividně, tak by nám možná líp, <laughs> protože prostě se nebavíme spolu, což stejně nemáme moc rádi a, a je to možná víc fajn. Ale tak ono to patří zase k tomu slušnému vychování. Jako, Máš že? Pravdu Když stane. je nějaká slavnost, ano. Tak prostě se musíš tvářit, že jsi tady extrovert, že se bavit a tak dále, já to nesnáším. Je ale to tak. já a, jsem tam bohužel člověk musí. Mm. A měl jsi připravenou řeč? Nějakou? Přemýšlel jsi nad tím, co řekneš, kdyby to vyšlo? Ne. ne? Jediný, co jsem věděl, tak jsem si uh, párkrát přehrál lidi, na který bych neměl zapomenout, co se nějakýho díku Jasně. týče. A to je všechno. A jinak. Uh, Mm, jinak ne. Já jsem s tím fakt nepočítal, takže bych řekl takovou tu trapnou větu. Já jsem to fakt nečekal, já jsem si nic nepřipravil. Ale, no, nepřipravoval. A nechtěl mm -hmm. jsem to zakřiknout, taky hlavně. Mm -hmm. Ale nevěděl jsi to dopředu? Ne, nebo věděl jsi už v den vyhlášení, jak to tam vlastně chodí? Vždycky dopředu, jste uh, jsi, já, já to vím naprosto přesně, protože jsem i cenu předával letos. Člověk tu obálku dostane, nejdřív jdeš na generální zkoušku a tam dostaneš obálku v takovém malinkém kumbálku a tam je nějaký jméno, ale to je fejkový. A nebo možná není. tak právě nevíš. A, no a pak je večerní předávání a zalezeš do stejného kumbálku, tam ti to dají, ty si to vytáhneš a přečteš si to, aby si náhodou neskomolil jméno, že jo? Takže v ten moment ty už to víš třeba 10 minut dřív, než to ví celý svět. Mm -hmm. Ale ti lidi, nebo ti nominovaní v tom publiku to neví, dokud se to neřekne. Ne. Pokud se to ne ne nedoslyší někde nějakou. Uh, Telefonem třeba. Třeba někdo ne pošle SMS. Uh -huh. A mě zaujalo, jak jsi mluvil o tom uh, výkonu uh, hereckém, tak uh, když se natáčí film, tak předpokládám, že některé ty katy tak se jedou na několik verzí, uh -huh. a pak třeba režisér nebo střihač vybírají tu nejlepší. A stává se ti někdy, že třeba to zahraješ desetkrát, říkáš si, to bylo nejlepší, mm -hmm. a potom v tom filmu tak ten režisér tam dá úplně jinou verzi. Mm -hmm. uh, určitě se mi to stává, akorát na no to nedovedu úplně přesně odpovědět, protože člověk už po tom roce vlastně, kdy to je v nějaký postprodukci ten film, nebo tři čtvrtě roce třeba, tak už se jako nepamatuje ty jetí. Ale ví třeba, uh, co si pamatuju moc dobře, tak uh, natáčíme a jedeme to přesně třeba desetkrát, to už je velmi nadstandardní číslo teda, ale jdeme to desetkrát a po pátý třeba si řekneme i se skupinkou herců, se kterou to hrajeme, tak tohle bylo geniální. Mm -hmm. jo, uvolníme se, zarazíme se do židel začneme, začneme forkovat, jako jsme nožky nahoře, prostě dolče, dolč, no a přijde režisér a pos, pošle nás do prdele úplně, co jsme to tam vytvořili, že jsme ho vůbec neposlechli a my na sebe koukáme, jako co, co, se to vůbec je, jak je to možný, když to bylo tak dobrý. Aha. Takže tohle se, tohle se děje a to pak, jako, to je pak velký zádrhel, když si myslí, že si na to přišel, a někdo vlastně, ten jediný povolený, ti řekne, že si na to právě vůbec nepřišel. No a teď ty do toho dalšího jetí, který tě čeká za minutu, na to musíš přijít. Nebo musíš pochopit vlastně to, co po tobě chtěl, a jinak, než jsi to pochopil předtím. Uh -huh. Tak to, to jsou takové šílené situace, a, ale většinou jsme v tom vlastně, je nás v tom víc, v té situaci, takže si uh, herci týmově pomáhají nějak a jsou vlastně na jedné lodi, tak je to fajn v tomhle ohledu. Uh -huh. A nehádáš se s režisérem někdy? Ne. S režisérem se nehádá. Ale hádá, ale háda. ale já za prvý nemám takovou uměleckou kvalitu a umělecké vědomosti. Já, já rád diskutuju třeba o věcech, to jo, hlavně když ten režisér, ne že to vyžaduje, ale dává tomu, k tomu třeba prostor. Tak to jo, protože m když vezmu nějakou roli, tak ji vezmu s tím, že ji chci opravdu studovat, jak ten film, tak tu roli. Takže já k tomu mám nějaký svoje věci, což je logický jako. Ale taky mám od táty naučený, že je moc fajn mít tyhle věci, co nejvíc věcí, 98% věcí mít vyřešených před natáčením. I kdyby to třeba znamenalo, že toho režiséra vytáhnete pětkrát nebo šestkrát na nějakou několikahodinovou schůzku. Což ty režiséři teda milou, jako když se tohle děje povětšinou, po většinu, protože to je fajn, protože milujeme filmy, rádi to tvoříme, tak pojďme to udělat co nejlíp. Že? Mm -hmm. No, takže co si řekneš prostě na začátku, tak to pak platí. To je, to je, třeba jak s holkou, že jo? Taky na začátku vztahu, co si nastavíte za pravidla, tak potom platí. Jo, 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 tak protože on pak na place e, není moc už jako čas na nějaký, když putat jako na tom českým. Prostě máš koupenou lokaci a, a musíš to prostě stihnout, jako. A e, hlavně, jak jsme se tady spolu na začátku ještě před streamem bavili, tam je tým, jako, tam, tam není herec a režisér a kameraman, tam je 50 lidí na tom place a všichni pracují a všichni jsou úplně, všichni jsou úplně stejně důležitý. Uhum. Takže já jako nechci tím, že vytáhnu nějaký můj nový poznatek, to tam nabourávat a, a, obírat je o čas. Jestli bys chtěl někdy vyzkoušet režírovat film? Typický hollywoodský režisér, 50 letý, který tohle má úplně uprdele. Dubbingový studia, to vzali za špatný konec, dle mýho, dali je na blacklist. Všechno je na pozvánku, a co není na pozvánku, tak je prostě líheň jako v odpornosti. Možná je to v kontrastu s tím, jaký čudáci tady, pardon, jaký uh, zlouni tady vládnou teď. Si dám třeba uh, jednou za česká má Jointa, takže já mě klidně u toho vyfotí. Jak to pokračuje s Emou? Nebyl jsem poškozený. já, ani Emma, ani třeba uh, Emi přítel Jordan. Já myslím si, že uh, Emma v Česku trošku nepochopená.